to zkusit. Si odvírá jenom, když někoho očekává, no. Hřebíčíku, vylez ty zmetku! Hřebíčíku! Vylez ty zmetku! Máme okýnko. Dobrej. To nebyl on. Ale je doma, bere telefony, skimuje dál. Dobrej. Tipperský servis s každodenní hlasovou analýzou tipů a vysokou úspěšností. Rob Stark, aby tvoje sázení mělo smysl. Tak všechny zdravíme. Dneska se budeme bavit o práci policie, protože v komentářích se hodně vyskytuje, policajti na to kašlou, jsou pomalí, hrozní, nikoho to nezajímá a tak dále. Já bych se dneska chtěl policajtů možná trošku zastat na jednu stranu, na druhé straně bych zase jim určitě chtěl něco vytknout, ale objasnit to trošku, jak to probíhá, co je potřeba k tomu, aby se takováhle věc vyšetřila. Mám za sebou, už teďkonc můžu říct snad, jo, určitě 10 hodin rozhovorů s jedním vyšetřovatelem. Strašně dlouhý hovory. Máme za sebou rozhovory s kriminálkou, policejním prezidiem. Čekáme ještě na rozhovor se státním zastupitelstvím. Takže nějaký takový žvásty, jak někdo říkal, že je to všechno jenom nějaká pohádka, něco nahranýho, tak to jste hodně mimo. Věřím tomu, že vy z vás, kdo máte v hlavě nějaký mozek, rozum, tak vám je jasný, že to žádná pohádka není. Takže pojďme se podívat na to, jak to vlastně celý probíhá, jak se to stane, že člověka policajti vezmou, dají ho na vazbu, pak ho odsoudějí, do vězení ho dají a na jak dlouho ho můžou zavřít. Jo? Tak jak to vypadá v tady té kauze Hřebíčík, co vím já? Jo? Já jsem osoba, která se o to zajímá, nemám podepsaný a souhlas s tím, že nemám zveřejňovat nějaký informace, který jsem se o tom dozvěděl. Nejsem v podstatě zúčastněná osoba, takže o tom mluvit můžu nakonec, jo. O nějakých věcech, o nějakých taky úplně ne, ale můžu vám tady říct docela hodně věcí. Tak, my, když jsme vydali tady tu kauzu, na YouTube má to obrovský zájem lidí, má to velký úspěch. Spousta z vás jste poznali po telefonu toho Michala a řekli jste si, ty vole, to je on. Tyjo, ten mě okrát o to cukroví, nebo o ty lístky falešný, nebo tomu jsem poslal ty peníze za ten zájezd do Chorvatska a tak dále. No a šli jste nahlásit na policii, nebo jste šli na policajty, kde jste už nahlásili, tady to buď trestní oznámení nebo oznámení o přestupku, protože oznámení o přestupku je to tehdy, pokud je škoda do 10 000 korun. Trestní oznámení to je, pokud je to nad 10 000 korun. Teďka jste tam šli říct, ale je to ten Michal Hřebíčík, to je, jo, ale na základě čeho si to ty policajti spoje, jo? Policajti potřebují takzvaný atributy, podle kterých si tady ty série trestných činů spojují dohromady. A teďka analytický oddělení policie, takzvaná analytika, tohle to vám říkám, co jsem se rozvěděl od vyšetřovatele, tak ty mají na práci to, aby spojovali tyhle ty třeba série trestných činů nebo přestupků, které ještě nejsou objasněný, kdo za tím stojí. Jo? Je to třeba odložený, nebo se na tom pracuje a my teď potřebujeme, jo, protože já se snažím v téhle tý věci policii pomoct, našli jsme si tady, nebo sám se ozval policista, který je vyšetřovatel hodně, hodně vysoko, můžeme mu říkat třeba Targaryen, tak tady ten pan policista Targaryen má zájem na tom, aby tady ta kauza byla dořešená co nejrychleji, protože ten člověk páchá dál a ty podmínky vazby tam jsou. Na to, aby byl někdo vzatý do vazby, je potřeba, aby už ta trestná činnost byla nad 2 roky vlastně odnětí svobody. To znamená, ten člověk, kdyby mu hrozil trest, který je za 2 roky, jo, hrozí ti, že tě zavrhu na 2 roky, tak to nesplňuje podmínky pro vazbu.
Ovšem je tam několik výjimek a jedna z těch výjimek je ta, že to neustále dělá znova a znova, že v tom pokračuje v té trestní činnosti. Takže tady i kdyby ty oznámení o těch škodách byly menší, než dejme tomu teď 100 000 korun, tak i tak jsou tady vazební důvody. Pokud už tady Michal udělal škody, dejme tomu za 800 000 milion korun, tak tam už se bavíme o trestní sazbě 5 let odnětí svobody. Takže to si myslím, že už je dost reálný, že tam taková škoda je. Dozvěděli jsme se, že Michal Hřebičík tady to dělá už 5 let, že takhle kšeftuje s lístkama, kšeftuje v úzovkách, protože lidem bohužel nepošle buď vůbec nic, nebo jim pošle nějaký lístek s nějakým QR kódem, kam se ale nikam nedostanou. Ozvali se nám lidi, kteří byli podvedení hodně třeba na tom cukroví, a s tím, že nahlásili v prosinci a do dnešního dne ještě ten Michal nebyl ani předvolený k nějakému výslechu. Nebyl předvolený k výslechu proto, protože ty lidi, kteří to oznamovali, dali nějaký ty atributy. Jo? Oni nevěděli, jak se třeba ten člověk úplně jmenuje, neměli k tomu důkazy. Měli nějaký číslo účtu, měli nějaký třeba telefonní číslo, ale ten Michal Hřebičík tady ty čísla účtu, telefonní čísla pořád mění. Jo? Už je tam nad 80 zadržených bankovních účtů. A abyste třeba odkryli to bankovní tajemství, tak to taky není tak jednoduchý, co mě říkal pan vyšetřovatel. Je potřeba určitě, aby byla škoda nad 10 000, jinak banka policii nezdělí, kdo je majitelem účtu a jaký tam jsou transakce. A potom státní zástupce musí dát povolení k prolomení bankovního tajemství a banka dává veškeré informace o majiteli účtu potom policii. Od nějaký banky to trvá rychlejc, od nějaký banky je to mnohem pomalejší. Nebudu tady říkat konkrétní banky, i když to vím, abych nenapovídal dalším šmejdům, kteří se na tohle video koukají. Nechci jim napovídat, jak tu činnost dělat tak, aby měli co největší šance na to, aby se na ně buď přišlo později, anebo no, nebudu tohle to dál komentovat. Takže teďkonc je důležitý, a co potřebuje policie, spojit ty série týhle tý trestní činnosti do jednoho, aby se opravdu přišlo na to, že tady Michal Hřebičík obral tamhle paní z Nymburka, že obral i tu paní z Mladý Boleslavy. Oni třeba poznali po hlase, že je to ten člověk, ale to nestačí. Jo? Nějaký hlas není to ten atribut, který by třeba uznal soud. To znamená, pošlete nám na e-mail, my ho tady dáme, info@robstark.cz. Pošlete ty čísla těch trestních oznámení v případě, že byla škoda na 10 000, nebo oznámeních o přestupku, pošlete nám to na e-mail, pošlete tam vaše jméno, pošlete tam vaše telefonní číslo a my přepošleme panu vyšetřovateli informace, které nám k tomu poskytnete. Pan vyšetřovatel vezme tyhle ty informace, vezme tyhle ty čísla podání a předá je na analytiku policii, kde už si to možná spojí, najdou nějaký atributy, které spolu souvisejí. Pokud dám teďka příklad, paní tamhle Strutnová zaplatí za plínky 2000 korun, nahlásí to, je to přestupek, nikdo to moc úplně nehrotí, nikdo to moc neřeší, za 30 dnů se případ odloží, pokud nepřijdou na to, kdo zatím je. Jo. Paní vedle z Hostinýho za 9000 korun, jo, tam to může být nějaká pračka, cokoliv, protože těch podvodů se dělá mnohem víc, tak zase je to přestupek, jo, a nikdo to úplně moc neřeší, není tam trestní řízení, ale může se to spojit, pokud se zjistí, že to šlo třeba na jeden bankovní účet, nebo to bylo všechno z jednoho telefonního čísla, z e-mailu, IP adresy, těch atributů je tam mnohem víc. Pokud se na to přijde a je to v rámci nějakého času, dejme tomu 3 týdny, 4 týdny, měsíc, tak se to může spojit dohromady a ta škoda se sčítá, takže najednou z dvou přestupků už je jeden trestný čin. Jo? Takže tohle je možný, je potřeba, aby vy, kdo jste byli okradení tady tím člověkem, abyste se opravdu přihlásili, šli nahlásit tuhle věc na nejbližší vaší policejní služebnu, jinak kriminální policie na Praze 8 tady tu záležitost dělala několik měsíců, ale ten člověk, ten policista, byl tak zavalený tím, že to museli udělat tak, aby další poškození nahlašovali v místě svého bydliště. A teď se pojďme trošku podívat na to, jak to ty policajti nemají vůbec jednoduchý, jo? Protože je tady stát, to je zákonodárce, a ten zákonodárce, nazveme to obrovská byrokracie zákonodárce, kterou se musí policie bohužel
podrobit. Policie nemůže dělat úplně to, co my, jo. My taky neděláme všechny věci úplně v téhle věci úplně všechno růžově, jak bychom správně měli. Jsou tam taky nějaké věci dost na hraně. A policie nemůže tohle. Policie může zajišťovat důkazy jenom tak, jak jim to určuje zákon. Musí splňovat přísné protokoly, různý, když to řeknu, nesmysly, jo, různou takovouhle zátěž byrokratickou, a proto jim to všechno tak trvá. Co jsem se bavil takhle v praxi, jak to vypadá, tak ten pan vyšetřovatel Targaryen, se kterým jsem v kontaktu, tak takovýhle hřebíčíků tam má 10 a je na to sám. Jo. Je na to sám, všechno musí zapisovat, veškerý výpovědi, jenom to všechno zapsat trvá strašného času. Jo. Hodila by se mu nějaká zapisovatelka k tomu, je na to sám. Jo. Hodil by se mu třeba druhý monitor, mají tam 22, 24 monitory, hrozný problém policie, že oni na to ani nemají pořádný vybavení. Tady tím bych chtěl apelovat na našeho ministra vnitra Rakušana. Musíme s tím něco dělat, jo. Vypište výběrový řízení na dodávku prostě monitorů pro policii, ať mají policajti velký monitory, jo, nebo ať mají prostě dva monitory. Je to tam potřeba pro tu lepší práci. Co mi říkal pan vyšetřovatel, ta práce policie by se zrychlila výrazně, jo, protože jsou tam takovýhle faily, které jsou zbytečný, a my přece chceme, aby se tyhle ty věci řešily co nejrychleji, aby jsme tu práci těm podvodníkům znemožnili nebo znepříjemnili, a musí to makat, musí to jet. Další věcí je to, že když se něco stane tamhle nahlášeno je na oddělení, vymyslím si v Říčanech, Kolíně, v Hradci Králové, v Ostravě, všechno se to musí zapsat normálně ručně, vytiskne se to a potom to všechno putuje, posílají si to mezi sebou ty služebny, jde to na prezidium, z prezidia se to zase přeposílá třeba dál, podle toho, kdo na tom pak dělá, kam to spadá, jo, a je to zdlouhavý. Naštěstí se to neposílá Českou poštou, to by byl úplný průser, ale jsou na to speciální kurýři, který převážejí tady ty spisy, jo. A taky to není úplně jednoduchý, jo. A v případě potom, že tady ty zločinci si dokonce nechávají posílat ty peníze například na účet nějakých firm. Zase nebudu tady úplně konkrétní, nechci navádět tady ty hajzly, dávat jim nějaký návody. Samozřejmě ty profíci, tak ty přesně vědějí, ale další hajzlové typu hřebíčík, ty tady úplně nepotřebujeme. A jestli se tady ukážou, půjdeme tvrdě po nich, ono jich je hodně. Kdybyste o nějakých takových hajzlech věděli, klidně nám dejte vědět. Ale chtěl jsem jenom říct, že policie na tady tom případu konkrétně dělá. My k tady tomu konkrétnímu případu máme omezený informace, nemáme úplný informace. Dělá na tom už tak, že v podstatě u 80 bankovních účtů bylo prolomeno to bankovní tajemství a dělá se na tom výrazně, akorát se to všechno musí spojit. Jo? Představte si to, pak je spousta drobků, který se válejí tamhle v kraji republiky a ty drobky nevědějí, komu patří, komu od té huby upadly. A musí se dát dohromady to, aby ty drobky se správně spojily s těma ostatníma drobkama a přišlo se na to, kdo to všechno udělal. Jak se to může spojit těma atributama? Jo? To znamená i tím, že třeba i vy pomůžete, nevykašlete se na to a nahlásíte to tý místní policii. Já jsem mluvil teď vlastně s několika služebnama různě z republiky, protože mi volali, jelikož lidi, kteří šli nahlásit svoje škody, říkali, hele, tamhle ten člověk o tom ví víc, jo? Zeptejte se ho, tady telefonní číslo, takže mě volali, nebudu říkat odkáď, jo? Nebyli schopní si to moc vůbec třeba spojit. Jo? Já jim říkám, zavolejte si tamhle na Prahu 8, na kriminálku, tady je telefonní číslo, a zeptejte se jich, kdo na tom dělá, s kým se máte spojit s těma informacemi. Je to docela problém, jsou tam nějaké systémové chyby uvnitř policie. Nemyslím si, že samotní policajti by za to úplně mohli, ale policistů je zoufale málo na tu práci. Jo. Co jsem slyšel i takhle interně, málo kdo tam rozumí nějakým věcem, jako je ten kyberzločin, nějaký IP adresy a tak dále. Jsou tam na to lidi, jsou tam na to specialisti, ale policie by jich potřebovala mnohem, mnohem víc. A když policie má školení na téma Android, na kolika vrstvách pracuje a tak dále, říkal mi tady ten pan Targaryen, že jedou na školení a on je tam třeba jediný, koho to zajímá, ostatní si udělají křížek, že absolvovali školení a úplně osobně to nezajímá. Takže tady je veliký problém, je potřeba nějaká náborová kampaň pro policii, je potřeba rozhodně více peněz pustit do policie, to znamená, aby se ty platy zvedly, jo, pojďme se na to podívat dneska v Praze, 30 tisíc policajtů dneska v Praze, to je málo, si myslím, jo. Samozřejmě, kdo to pak chce dělat, jo, takže nepíšme, že na to policie kašle na to nekašle, jenom prostě opravdu má toho hodně
a musí dodržovat ty stupidní zákony, ty stupidní postupy. Policii se to nelíbí, že nemůže použít tady ten důkaz, že musí všechno dělat zkratkou přes Brno, když to takhle řeknu, nemůžou prostě jít napřímo. Nemůžou udělat to, že prostě vezmou to, neserou se s tím a udělají to. Ne. Musí si být 100% jistý vším, co zajistějí, co zapíšou, co udělají, potřebují mít neprůstřelné důkazy. Není to tak jednoduchý, jo. Já osobně to dělat samozřejmě takhle, tak se s tím takhle neseru, jo, ale je potřeba dodržovat zase nějaký zákony, je potřeba, aby se maximálně omezilo to, že někdo je tamhle odsouzený, zavřený nepravomocně. Není dobrý, aby policie nebo někdo další hned vám vlezl na účet, skočil, musel být proto nějaký důvody. No a tady toho využívají tyhle ty podvodníci, tyhle ty lidi, kteří v tom trošku umějí chodit a potom trvá jim to všechno dokázat, trvá dát ty informace dohromady, abyste splnili správně ty protokoly a tu byrokracii zákonodárce. Policii se to taky nelíbí, nic jiného jim nezbývá, než dodržovat ten zákon, a jelikož na to tam ten policajt je třeba sám opravdu, jo, na případu Hřebíčík nedělá 10členný tým policajtů, jo. Nás tady na tom dělá hodně, snažíme se v tom pomoct. Toho, čeho my jsme teďkon dosáhli, taková hlavní věc je to, že jsme to zmedializovali a za to policie nám dala velký dík, že je to velice záslužná činnost a že je to to nejlepší, co jsme pro to mohli udělat, že dál, co můžeme udělat, je nějaké edukace lidí, aby jsme upozornili na tady tu věc, jak můžete být vlastně okradený, abyste si dali pozor. A další věc je to, že se nám ozval teda konkrétní člověk z řad policie, který je schopný tuhle tu věc urychlit, který je schopný, tady už zase dál nemůžu říkat, jo, ale je schopný trošku ten tlak vyvinout. Proč jsme jeli třeba na tu radnici do toho Benešova a otravovali jsme tam místo starostu, otravovali jsme šéfa městské policie. Hodně jste se na to ptali, říkali jste, to je úplně k ničemu, to je, jak kdyby šel do McDonaldu reklamovat hranolky z KFC, jo. A dokonce i nějaký policisti se na to ptali, proč jste to jako dělali. No a já jsem na to všem odpovídal, víš, proč jsme to udělali? Protože republika je malá, každý zná každýho a je dost možný, že když lidi v Benešově na radnici zjistějí, co tam mají za hajzla, nebo to vědějí, jo, ten místo starosta to věděl, a my to teďka takhle zmedializujeme, tak jim se nebude líbit, že jim tam běhá takovýhle grázl a zvedne telefon a řekne, hele, prosím tě, zjistí mi tamhle o tom člověku něco, hele, pojďme už udělat něco, aby jsme to urychlili, já nechci, aby tady ten hajzl dál tohle to dělal, jo. To znamená, dělal jsem to proto, aby někdo zavolal někomu, ten zavolal někomu, a najednou se dějou věci. Když státní zástupce se rozmyslí, že ten člověk půjde do vazby, během 4 hodin ten člověk je ve vazbě a ve vazbě mu dají do ruky obvinění. Ani vám nemusí dávat obvinění, aby vás nejdřív dali do vazby. Zavřou vás, strčí vám obálku do ruky, nazdar, může to být velice rychlý. Jo. Takže mějme trpělivost s policií, je špatný, že Michal v tom pokračuje dál a dál. I dneska, když natáčíme tohle video, pořád má lísky na euro, prodeji, my mu zkoušíme volat pod různýma číslama, dovoláme se. Jo, pošlete mi to na účet, vám to pak transfernu do aplikace. Strašný. Vy z vás, kdo se na tady to koukáte, sdílejte video mezi svoje kamarády a dejte si pozor, nejste podvedený. Není to jednoduchý dneska udělat nějaký bezpečný obchod takhle na internetu. Jo. Ty podvodníci jsou hrozně vynalézaví, takže nestýďte se, že jste třeba vy se staly obětí tady toho podvodu. Nestyďte se, opravdu nahlašte to, tím, že to nahlásíte, tak můžete tady ty lidi zastavit. Takže jenom ve shrnutí, policie proto dělá, co může, bohužel jsou hodně omezený tím, co dělat můžou. Nejde to udělat takhle se prostě rychle, všechno má nějaký protokoly, všechno trvá. Než se to k sobě dostane, trvá to taky. Jelikož jsme se do toho my pustili, udělali jsme v tom velkou práci, si myslím. Jsme schopní to urychlit i díky panu policistovi Targaryenovi, který teda je schopný to taky urychlit, dát dohromady nějakou sílu, pomoc tomu týmu té analytiky, třeba spojit ty různý kauzy, ty různý průsery po republice, aby našli ty společní atributy a zjistilo se, že to patří pod toho jednoho člověka. Takže myslím si, že jsme udělali velikou práci, budeme v tom pokračovat, dokovač Michal nebude odsouzený alespoň na 5 let natvrdo. A doufejme, že potom, až vyleze z té basy, jestli z ní vyleze, tak bude napravený nebo bude umístěný do nějakého jiného zařízení, kde nebude moc páchat tady tu činnost dál. Jo. Tak jo, děkujeme za pozornost, děkujeme za pochopení. Ještě jedna věc, to, co uvidíte v dalších videích, je realita. Reálný, natočený příběh, je to život, není to žádný scénář, není to něco vymyšleného, nemáme tam žádný herce. Kdo čekáte nový Expendables, že tam najedeme s tankem, zbouráme panelák, zachráníme sousedy a Michala tam roštvrtíme a zjistíme nakonec, že je to převlečený nějaký mimozemšťan, tak to se bohužel nestane, jo.
To, co vám můžu slíbit, že do toho přidáme nějaký prvky, nějaký, dejme tomu, zábavy, aby vás to bavilo, ale co je nejdůležitější je to, aby bylo co nejméně dalších lidí dál podvedených, aby vy jste si dali pozor a aby lidi, kteří už podvedení byli, aby si to uvědomili, nahlásili to a nemusí se to týkat jenom tady toho Michala Hřebičíka, těch lidí je mnohem víc a měli jste trpělivost teda s policií, která na tom pracuje, ale když se vžijete do té situace toho policajta, který tam má takových věcí 10, nemá žádnou zapisovatelku, dělá výslechy, jo, dělá dalších x věcí, jako je jezdí na školení a na střelnici musí jezdit a tak dále, těch hodin za ten měsíc ten policajt 120 odpracuje třeba, jo. Je to málo. Proto to tolik trvá. Nás to sere, protože je to takový citlivý téma. Dostali jsme se na to skrz ty lístky na mistrovství světa. I osobně jsme to viděli, jak se lidi nedostali na stadion. Jinak bychom do toho nešli, jo. Takový keci, co čteme, že to děláme pro peníze, že je to nějaký divadlo. Všechno budete mít na YouTube zadarmo, jo, protože chceme, aby co nejvíc lidí se poučilo, aby se tady ta činnost nedělala nebo dělala se mnohem míň. Kdo chcete dřív vidět díl nebo nějaký obsah, tak máte to na Hero Hero. My potom se budeme snažit nějakým obětem pomoc, který vyhledáme, tím, že třeba něco jim dáme, nějaký plíny, sunary a tak dále, něco takového. Neslibuju, že někoho takový vůbec najdeme, já nevím, jo. Musí se nám ten člověk ozvat, musí dokázat, že opravdu byl podvedený tímhle člověkem, má tady na toto trestní oznámení, jo, nebo to oznámení o přestupku. Pokud bychom tady ty lidi nenašli, tak chceme pomoct nějakým podobným lidem nebo nějakým azylovým domům a tak dále. Určitě nějakou charitativní činnost tam uděláme. Musíte si uvědomit, že natáčet tady ty videa, jezdit do toho Benešova, jezdit na rozhovory, jo, za policajtama a tak dále. Někdo to musí stříhat, kameraman, to není zadarmo, jo. To znamená, kdo to chcete podpořit, můžete to podpořit tím Hero Hero, tam je to za trapných 5 euro. Myslím si, že to je obsah, který tady na YouTube úplně nevidíte. My jsme se do toho pustili s tím, že nás to sere, co je tady možný a co se děje, a že se tomu ty lidi dál smějou, který to dělají. Takže tohle to chceme změnit a věřím, že to s váma společně dokážeme a děkujeme policii za to, co v tom doteď dělá a děkujeme tomu vyšetřovateli, který se nám sám ozval a chce to dotáhnout co nejdřív. Tak ještě tady máme nějaký nejčastější otázky, které jste nám psali. Takže Tome, co tam máme za otázky? Tak kdo je Michal Hřebičík? Michal Hřebičík je entita, kterou bych označil za člověka, bohužel, pohlaví mužského, 29 let, který žije teda v Benešově a máme o něm informace teda, že pracoval možná v nějakém Vodafonu, možná v nějaký Batě. Teďkon každý den sedí doma, má tam několik mobilních telefonů s různýma telefonníma číslama a na Bazoši, na Facebooku, na internetu se vám se snaží dávat inzeráty, kde nabízí různý produkty. Jo? To znamená, jsou to lístky na Euro, byly to lístky na mistrovství světa, ty lístky na sportovní události nebo na nějaký kempy, na koncerty už dělá 5 let. Takže myslím si, že těch škod už tam bude hodně. Ale v prosinci to jsou zálohy na cukroví, jo? Jenom na to cukroví, tam jsou ty škody taky obrovský. Potom to jsou zálohy na nějaký pobyty v Chorvatsku, na nějaký apartmány na horách dokonce, jo? To budou taky veliký částky. No a potom je to ta nejhnusnější věc za mě a to jsou přesně ty mámy, který chtějí ušetřit za ty plínky nebo za ty sunary. A tady hlavně bych chtěl apelovat na to, abyste se nám vozvali, a nebo i vy ostatní jiný rodiny, který chybí vám peníze na tady ty potřeby pro ty děti, ozvěte se nám a my vám rádi pomůžeme třeba z tady těch peněz, který získáme prostřednictvím toho Hero Hero. Jo. Jak se bránit proti podvodům? Další otázka. Hele, na tady to odpovědět, já bych kupoval věci od oficiálních prodejců. Samozřejmě je tady věc jako přeprodávání lístků, tady tím vlastně to celé začalo. Já bych chtěl tady na pravou míru říct, že na přeprodávání lístků nevidím vůbec nic špatného, jo. Proč ne, jo, taky. Koupil jsem si lístky na Česko-Turecko, říkal jsem si, bude nabitej týden, úplně bych to nezvládl, takže jsem je taky prodal dál, jo. A jako není to nic špatného prostě, co s tím máš dělat, jo? Nejlepší je ale, když už kupuješ nebo prodáváš, tak od někoho, koho znáš, komu důvěřuješ, kde už trošku jako o tom člověku něco víš, nebo ti ten člověk je schopný za něho dát nějaký záruky, jo? Je to těžký, jo, já vám rozumím, máte málo peněz, chcete ušetřit, vidíte inzerát prostě, levnější sunary, levnější plíny, chcete ušetřit
těch peněz moc nemáte, já se vám vůbec nedivím, že na to skočíte. Říkáte si, tak snad nebude nikdo taková skurvená hyena, že by mě prostě na tady tom okrat, jo. Hele, nevěřte tomu, když po vás chce člověk peníze poslat dopředu, jo, nechce se s váma sejít osobně, ideálně je sejít se osobně, a když už někdo ti nabízí, seš z Prahy a nabízí ti levnější plíny a tvrdí, že je ze Zlína, pokus se najít někoho prostě v té Praze, no. A předat si to osobně. Jo, není to komfortní, ale bohužel těch podvodníků je mezi náma strašně moc. Pokračuje Hřebičík pořád v podvodech? Tak pokračuje pořád v podvodech. Já bych řekl, že každý den, říkám, jak dneska natáčíme tohleto video, tak dneska prodává lístky na Česko-Turecko. Prosím. Dobrý den. Dovolal jsem se na lístky na Česko-Gruzie? Ano. A je to ještě aktuální? Ještě jsou k dispozici, ano. Dáte mi ten e-mail, pošlete mi peníze na účet, je to 10 000 korun, takže mi pošlete jakoby 10 000 na e-mail, teda na e-mail na účet. Zavináč Seznam, jo, aplikaci UEFA máme teda, mu řekneme jakože, kde má to. Mohli bychom si to třeba nějaký, že bych vám dal ty peníze do ruky? Ne, nemohli, protože já jsem z otrokovit. Teď jsou nějaký videa, jo, nějaký podvody teďka běhají, já nevím, jestli jste to viděl. Jaký video? No, nějaký lístky, že tady si mají lidi dávat pozor. Tak nevím, no. Bojím se, no. Jo, no to je teď plno, no, ale to jako u mě se nemusíte bát, já pracuji v bankovním sektoru a dělám na OSVČ, takže já si ani takovýhle nemůžu dovolit, protože jak říkám, jo, jako nedělám žádný takový šmeliny s lístkama, ale nebo něco podobného. No, však já ti věřím, Michale, ty jsi super kluk. Ale ty zmety, ještě jednou mi zavolej, ty. Že tě to furt baví, ty čuráku pojebanej, ty vole, ty se asi hodně doma nudíš, vej, ty mrtko skurvená, ty vole. Už běž do píče, ty mrtko, ty vole, ještě jednou mi zavolej, ty vole, furt měníš ty čísla, ty zmrde skurvenej. Píšete nám svoje příběhy, voláte na různý čísla, velice často se dovoláte jemu, takže pokračuje v tom pořád, bohužel, no. Jak pomoct k tomu, aby byl co nejdřív za mřížema? Tak sebrat ty drobky z té republiky a dát to dohromady, aby oddělení analytiky policie přišlo na to, že těma společnýma atributama, aby se to spojili, aby to slepili a mohli to přiřadit tomu konkrétnímu člověku, aby se začalo jednat a aby ta škoda hlavně byla co největší. Tady je důležitý, aby ten člověk nedostal 2 roky, ale aby dostal aspoň 5 let. Jo. Tohle je důležitý. To znamená, jak? Sdílejte tohle video, to můžete každý. Dále, komu se něco takového stalo, nahlašte to na služebnu policie, za prvé. Za druhé, pošlete nám to na e-mail, to číslo toho nahlášení. Za druhé, pošlete nám to na e-mail, to číslo toho nahlášení, vaše jméno a kontakt na vás. My to předáme vyšetřovateli, který to posune do vyšších pater policie, aby se na tom dělalo rychlejc, aby si to lépe spojili. A potom klidně spojíme i tu služebnu, kde se to hlásili, dáme jim informaci, na koho oni se mají zase obrátit. Protože bohužel ta komunikace v rámci té policie funguje na jednu stranu dobře, na druhou stranu mezi určitýma stupněma té policie to funguje velice špatně. Jo? Není to ideální systém. Proces narozběhl za Hřebičíkem, když jsem byl u sousedky. Abych pravdu řekl, posral jsem se strachy. Jak jste psali? Ne, pravdou je to, že když jsme byli u té paní sousedky, tak ještě jsme neměli informaci o tom, že paní sousedka už je připravená psychicky na to, že v podstatě odhalí to, že nás pustila do baráku, jo, a že nám v tom nějakým způsobem pomáhá. Jo. Takže to jsme dostali informaci od ní až potom. Říkala, hele, mě už je to jedno, zveřejněte to celý klidně, můžete to zveřejnit, jo, můj hlas, co říkám a tak dále. A my jsme, on běžel dolů po těch schodech, my jsme byli v tom bytě ještě, ona na něj něco řvala, jo. A my jsme si říkali, tak necháme ho trošku popojít dolů a pak se rozběhneme a chytneme ho na té ulici, jo. A kdybychom ho chytli tam v tom baráku, jo, někde, hele, myslím si, že kdybych na něj šáh, tak ho tam rozpůlím o ty schody a to by byl veliký problém. Takže vyšli jsme před barák, viděli jsme ho v dáli, běželi jsme za ním, jo. Myslím si, že se schoval do nějakého paneláku, který byl vedle, protože pak psal zprávy, že nás vidí a tak dále, takže sledoval nás z nějakého paneláku. Má to tam prozkoumaný. Mrzelo mě to, že jsme ho nechytli, že nám takhle utek a
Myslím si, že ještě něco ve videích uvidíte. Myslím si, že to nebylo naposledy. Proč bych si měl koupit Hero Hero? Rozumím tomu, že někomu z vás je to protivný něco takhle platit. Nemusíte to vůbec platit, jo. Všechno to dostanete zadarmo. Ale kdo chcete vidět ten díl dřív, vidět ho třeba v nějaký další verzi, protože tam dáváme hodně třeba nesestříhané rozhovory, zajímá vás to víc a chcete to třeba i podpořit tuhle tu akci, protože říkám, není to zadarmo to natočit, dojet tam, zaplatit lidi, kteří to video udělají, aby to k něčemu vypadalo, a tak to můžete podpořit tady tím. Jo? To Hero Hero je za 5 euro a jak jsem říkal, pomůžete tím i nějakým lidem, kterým my potom z toho pomůžeme. Jo? Já neříkám, že my ty peníze do poslední koruny takhle vezmeme a narveme tamhle nějakému azylovému domu, to ne. Říkám, platíte tím i tu práci okolo, ale chceme přispět i lidem, kteří to opravdu potřebují. Já tady mám ještě otázky, teda, co nám přišly na Instagramu. Vybral jsem tady 3 zajímavý, takže jak se policie staví k vaší práci a medializaci celé kauzy? Díky za odpověď. Tak v podstatě tohle už jsem říkal, policie to vnímá dobře, akorát nám teda říkali, že úplně nechtějí, aby vypadali jako blbci, že tak to není. Já jsem rád, že jsem měl ten několikahodinový rozhovor nebo několik rozhovorů s tím komisařem, který mi v podstatě vysvětlil tu práci té policie, ty postupy, jak to všechno jde, jak to všechno musí navazovat a co všechno oni musí dodržovat. Jo? Takže to chápu. Je to bohužel systémová chyba. Bohužel málo lidí u policie. Třeba i ty monitory jsou problém. Tohle to si myslím, že mám takový sen, takový přání. A kdyby se nám to splnilo, tak by to bylo výborný. Pojďme vyvinout nějaký tlak na toho Víta Rakušana. Myslím si, že to je docela fajn chlap by mohlo být. Někde z Kolína, viď? Takže já to mám k němu kousek. Hele, Vítku, dáme si kavčo, já ti dám nějaký dobrý tipy. Ty mi slíbíš, že vypíšeš výběrový řízení na nový monitory pro policajty, aby měli 2 monitory, policajti, kteří něco vyšetřujou a nemuseli se srát s jedním monitorem malinkým, jo. Je to ostuda, je to špatně, je to hloupý, jo. Je to fakt hloupý, jo. Takže Vítku, kafe zaplatím a pojďme se sejít. Takže to Vítu Rakušanovi můžete poslat tohle, to uděláme z toho nějaký reels. Protože aby policie pracovala rychlejc a efektivnějc, potřebují tam mít 2 monitory, jo, rozumíš, nějaký větší, jo. Nestojí to tolik peněz, jo. Vezměte si, co stojí jeden Kodiak, který tam nakoupíte pro policajty, a ten monitor jako dobrý stojí kolik, když jich vezmete 20 tisíc těch monitorů, nebo i míň, dostanete se na dobrý peníze asi, jo. Já jsem si říkal, tyjo, já bych na to i nějak přispěl, nebo uděláme nějakou sbírku, ale to je zbytečný, vy tam ty peníze na to máte, je potřeba je na to uvolnit, jo. Místo pár Kodiaků nakoupit monitory a jedete, jo. Počítače jsou prej v pořádku, i5ky, i7ky, to prej funguje dobře, problém jsou ty monitory, pojďme to změnit, jo. Je policie podplatitelná ze strany podvodníka, aby nešel sedět a mohl dělat dál trestní činnost? Tak já si myslím, že v tomhle případě to opravdu tak nebude. A jako samozřejmě je policie podplatitelná v nějakých případech někdo. Policie je obrovská organizace, kde je teď konc, já nevím, 30 tisíc lidí, policajtů. Hele, jsou to lidi všechno, jo. Je možný, že někdo je podplatitelný, ale věřím v to, že ty policajti dělají vesměs dobrou práci. I ten vyšetřovatel mi říkal, jasně, mezi policajtama jsou debilové prostě a jsou takový, že nechci tu práci, hoďte to někomu jinému a tak dále. Jo. Už toho třeba sami mají hodně, ale vesměs si myslím, že ta policie se snaží a ten problém bych viděl v nastavení těch zákonů a těch protokolů a těch postupů, který jsou zbytečně přehnaný. Jsou zbytečně přehnaný ty postupy. Jo. A potřeba by to urychlit trošku. A za to policajti nemůžou. Oni musí dodržovat zákon. Jo. Jde ten systém zneužít, když má někdo papír na hlavu, že ho nezavřou a nic mu policie nepomůže? Tak tam, když se prokáže, za mě teďkonce, jo, můj názor, když se prokáže to, že ten člověk to dělá vědomě, moc dobře ví, co dělá, jo? Moc dobře ví, co tím způsobuje, jo? A že se tím třeba obohacuje nějakým způsobem, tak si myslím, že mu ty papíry na hlavu jako nepomůžou. Jo? Tak v tady tom případě já nejsem doktor, nemám zdravotní záznamy tady toho Michala Řebíčíka. Kdybych to věděl, nevím, jestli to můžu říct, ale myslím si, že on nějaký papíry na hlavu nemá. Myslím si, že moc dobře ví, co dělá a je hodně šikovnej, když ho dám do
porovnání s ostatníma sráčema, podvodníkama, jako ono už jenom udělat si 80 účtů, nebo nechat si posílat peníze na 80 bankovních účtů, jako nevím, jak já bych teďka udělal, to si o sobě myslím, že jsem dost chytrej, ale když bych teďka chtěl udělat 80 účtů, jako asi by to nebylo úplně easy, jo? A měnění non-stop čísel a tak dále, já si myslím, že on moc dobře ví, co dělá, ale myslím si, že je prostě opravdu jenom zrůda, charakterová zrůda, prostě zrůda jako člověk a tenhle člověk musí ze společnosti pryč. Toť vaše otázky, video, další díl už zítra na YouTube, zase v 19 hodin. Kdo chcete podpořit tuto věc a třeba trošku i pomoct těm poškozeným, můžete si předplatit to naše Hero Hero. V ostatní děkujeme za vaši pozornost, za vaši podporu. Ty komentáře se snažíme číst. Někdy mě to osobně zklame, když si tam někdo myslí, že je to nějaký divadlo nebo píčete, že to děláme pro prachy a tak dále. Je to smutný, ale hold. Asi se všem nezavděčíš, no. Tak, čau. O podvodníkovi jménem Řemičít Benešově, na každě kovy se na stěří se dám porádi, klava je to celý jeho svět. Dodávat cukrový pleny, sunary, lístky na koncerty, co nejsou pravý. Štěňata nabízí, pak zmizí bez stopy. Lidi pláčou, on se směje, dělá se všech plotce. Celá republika ho nesnáší, toho Hřebičíka. Musím ho dostat, to je moje mise, žádná fikce. Já jsem rovci, ho zamří, že dát, aby poznal, co je to pravdu trpět. Na to se můžeš spolehnout, kámo. Já jsem Rob a musím vám říct o podvodníkovi jménem Hřebičík v Benešově. Na Bezděkově 17 měsíc jedá, podvádí, klame, je to celý jeho svět. Prodávat cukrový kleny, sunary, lístky na koncerty, co nejsou pravý. Štěňata nabízí, pak zmizí bez stopy. Lidi pláčou, co směje, dělá se všech plopce. Celá republika ho nesnáší, toho Hřebičíka. Musím ho dostat, to je moje mise, žádná fikce. Já jsem Rob, chci ho zamříže dát, aby poznal, co je to opravdu trpět. Na to se můžeš polehnout, kámo.